Tak. Přidávám zvuk, vypínám zvuk. Teď jsem ho vypla. Teď ho zase pustím. Nic. Můžu přepínat. Nic. Prostě to nehraje. Přidávat jak chci. Obírat jak chci. Nehraje. Nic nehraje. Je tu ticho. No, nefunguje ani. Navigace nemluví. Nevím už, co mám tady jinýho dělat. No, chvíle někdy to nastartuje, hraje, někdy to nenastartuje, nehraje.